Je to moje první obhajoba, takže necítím, že by teď byl na mě nějaký větší tlak. Možná s Pirátem jsem si na sebe dělal zbytečně velký tlak. Spoustu věcí jsem přehodnotil, pro mě je to čistě další zápas a cíl je jasný, obhájit titul a vyhrát ten zápas, ať se tam semele cokoliv. Alex Lohore má hodně zápasů v Cage Warriors, tam se zkušenýma borcma, já jsem šel spíš tou jinou cestou, zápasil jsem ACB, KSU, myslím si, že stylově odlišný soupeře, ale oba dva máme určitě mraky zkušeností. Tréninky dvakrát denně, léto vyhozený oknem, příprava na pitko s těžkým soupeřem. Šáhnul jsem si xkrát na dno, xkrát jsem si říkal, jestli to mám vůbec zapotřebí, jestli už na to nejsem starý. Xkrát jsem tu motivaci znova chytil, teď ji mám a jsem ready to tam všechno prodat. Najížděli jsme nějaký nový věci, doufám, že ty se v tom zápase projeví, že si je dokážu prosadit. No to vlastně umřít, no. Jako, fakt, jak kdybych tam šel umřít, prostě potom mám úplně prázdno, nevím, co bude vlastně druhý den, takže teď všechno směřuje čistě k tomu jednomu dní v Brně. Poslední zápas jsem měl na Octagon Prime, vlastně už půl roku zpátky. Prohrál jsem s Kajkem Britem, který byl výborný soupeř a teď půjde o titul. Takže mě to asi uniklo, ta šance nějak zabojovat o titul, takže se musím teď vrátit do formy a vrátit se na vítěznou vlnu. Největší motivace je to, že jsem v Brně, kde je prostě můj domov a chci tu urvat jako pro místní fanoušky, kterých tam bude plno a budou mi fandit, takže je to pro mě takový závazek. A kolik? Ať to sadím. 2-0? 2-0? Dobře. Mám rád fotbal, občas zajdu na pivo a na páry. Teď sice jsem v dietě, tak nemůžu, ale dneska se podívám a doufám, že vyhrajem. Zatím se nedaří 1-0, prohráváme s Bohemkou, tak snad to kurňa borci otočí. A já si myslím, že když člověk vyrůstá v tom městě, tak by měl podporovat vlastně svoje týmy a vlastní sportovce jako ze svého kraje, z Brna. Musíme tvořit nějakou tu komunitu těch fanoušků a sportovců a pak je o nás víc slyšet a je nás víc vidět. Dětství jsem hrál fotbal za SK Řečkovice, tady menší takový oddíl, ale pak se ukázalo, když jsem hodně fauloval, že asi ta cesta bude víc k tomu MMA než k fotbalu. Občas jsem tam zatáhl za dres nějaký skluz, bavilo mě taková tvrdší hra trošku, takže ten fotbal se mě moc neuchytil. Můj další soupeř bude Santos, který porazil Vlasta Čepa, takže borec už je tady známý, myslím o publiku, umí se prořezat, umí házet. Takže komplexní zápasník má dobrý skóre, takže pro mě velká výzva a musím se v Brně předvést. It's the first time I get the chance to have a full camp for a fight for Octagon. It's just mean that I'll be more prepared, more ready. So whatever you saw before, maybe times that by maybe 10. That's what you're gonna see on fight night. Yeah, I'm physically 100% more ready than I ever been. So I've been visualizing it for a long time, me with the belt around my waist. Like I said before, I need the belt to go with the crown. It will mean a lot for me to be an Octagon champion. A big achievement, first of all, finally be crowned the king of Octagon, as the middleweight king of Octagon. He never pull out for any circumstance, any situation, any fight. He's natural. Alex is the one guy everyone know. He don't take any stuff. He's a complete organic guy. It's one guy, he is a natural body for Alex. He don't need to lose too much weight. This is amazing for him. 100% guys, you're gonna see a good show. He's gonna be everywhere. It's amazing. Be careful for all middleweight guys because Alex Laho is coming for destroy you guys. Take it down, let's go. Put your head down, Alex. Let's go. Good, go. Coach Vinny brings high level
wrestling and grappling to my game. You can't get any better than that. I've got the best I can have when it comes to that department. We're not like famous. People know Vinny's a 5 degrees black belt, jiu-jitsu. It's just also a motivation for others to just show that hard work pays off. And if you focus on yourself and on something, you can achieve great things. Getting that belt will be very important for us and will be a great achievement for us. A dneska už tretíkrát som v Bratislave. No, dnes okolo tretej. A už tretíkrát som v Bratislave, šiel som naspäť Dunajská, celé Bratislava, Dunajská, Bratislava, Paluje v Dunajskej strede teraz. No. Dámy a páni, v ľavom rohu Gábor Borároš! Ale nie, dúfam, že vám nepraskli bubienky, moje meno je Shorty, tu je Beka a aj náš host Gábor Borároš. Gábor, ahoj! Dobrý deň prejem, ahojte ľudia. Tak ďakujem veľmi pekne za pozvanie a teším sa, že som tu znova. Ja sa chcem opýtať, ktorý roh je pre teba lepší, ten modrý alebo červený? V ktorom sa cítiš lepšie? A ako, že domáci borec stále je v červenom rohu. Uh-huh. Tak, ja to mám rád, keď ja som červený roh. Uh-huh. A na to som zvyknutý, áno. Máš niečo také, čo ťa naozaj že vyslovene naštve, keď urobí tvoj super, keď ste v ringu? Môže to byť aj nejaká hociaká blbosť. To na mňa vôbec to nefunguje, že čo robí super, alebo... Ani nejaké, že sprosté reči, navážanie sa do teba, alebo takéto veci. Pre mňa vôbec nič neznamená, že čo hovorí, alebo čo robí. Ty si čerstvým otcom. Áno, som. Ako si sa zhostil tejto úlohy? No, vôbec nevedel som, že na čo mám byť pripravený, že čo mám, žiadne očakávanie som nemal. Všetci povedali a každý môj kamoši povedali, že fú, šo, to bude taký pocit, brutálny pocit, uvidíš, toto uvidíš, budeš také pocity a ostatné veci, že všetko už ma pripravili, že na čo musím byť pripravený, ale že ako otec, ale som ešte nie na to zvyknutý, ako ide čas. Tak je to stále taká nová vec pre teba. Tak tým lepší otec budem. Ja v tých šlapkách. Gábor, daj tu ruku, ja to znam.